Já bych ráda velmi pozvala na pódium vás, pana Jana Šedivého, který bude mít svoji prezentaci okolo tématu cloud computingu. Pan Šedivý je technologickým evangelistou a působí také na fakultě. Jo. Dobrý den, já vás tu všechny vítám. Jste mě pozvali. Já se omlouvám, že nevím, jak mi to půjde, protože to je trošku tak jako v tom filmu, že se mi lepší mluví, když chodím a tady budu muset sedět. Navíc ta obrazovka je daleko, tak na to nevidím. Pak se musím mluvit, že to mám všechno anglicky, ale je to díky tomu, že jsme shodou dali přednášku pro učitele středních škol o tom, jak tady předřečník krásně řekl, jak udělat měs, jak do té výuky dostat něco, co je online. A já... Už je to dobrý, to jsem neudělal já, že jo? Nebo můžu si vzít tam ten mikrofon? Aha, tak radši ne, dobře. Takže já bych vás provedl, jak už tady bylo řečeno, budu hovořit o cloud computingu a až se nějak podaří to dostat na tu obrazovku a případně to i zcentrovat, tak uvidíte, tohle. Tak já bych hovořil, a teď tady vidíte vlastně stránku internetovou, na které je napsáno VIA, což je zkratka od vývoj internetových aplikací a pod tím je to anglicky, tak to je předmět, který vyučuju na elektrotechnické fakultě a je to předmět, který právě využívá příměsy, to znamená, ze studenty pracujeme pokud možno online, je to předmět, který je zaměřen na řešení problémů a to řešení problémů bíhá prakticky. To znamená, že ti studenti dostávají za úkol problémy v průběhu semestru řešit. A ty technologické pomůcky, které k tomu používáme, tak ty jsou trošku ovlivněný tím, kde jsem pracoval předtím a zaměřujeme se tedy především a většina těch aplikací, které používám při výuce, jsou aplikace firmy Google. Máme instalovanou, a to pak na té prezentaci je vidět v detailu, jestli se tam dostaneme, používáme něco, čemu se říká Google Apps. Google Apps to je taková skupina programů. První je e-mail, druhý je kalendář. Asi to budete všichni znát, abych to neodříkával. Kdo zná Google Apps? No tak to, ne, tak to přeskočím. Tak všichni víte, co to je. Máme educational verzi, ta je zadarmo a je to pro, já nevím, teď mám asi 100 accountů, každý account má 25 GB, je to zadarmo, můžete si to nainstalovat a má to tu výhodu, že ty studenty můžu velmi jednoduše oslovit, mohu využívat grupy a mohu využívat další aplikace, ke kterých bych se případně také dostal, ale to hlavní, a teď je to výborný, tak to, co jste viděli předtím, a teď kdybychom mohli jít někam dopředu. Ještě takhle, tady to už, to je ono, tou šipečkou, to je skvělý. Tak, tady je ten náš lev z té školy, pod tím je ten předmět vpravo a můžeme jít hned dál. Tak vám je ta... Tady je krátký popis, když byste se chtěli tuhletu prezentaci promítnout na svém. Byl jsem zaražen, že tady nefunguje žádný internet, že si to musíte asi zapsat a tu prezentaci najdete tak, že najdete můj blog, kde je o tom napsáno a ten blog najdete tak, že napíšete Šedivý Mezera blog a ono se to vyjde to první v Google. A tam teda mám nejen tuto prezentaci, ale i linky na všechno ostatní, o čem tady budu povídat a je to tam tak nějak sumárně psáno, takže to je takový ten, jak se česky krásně říká, rozcestník ke všem dalším znalostem. Můžem popojet? Ups, jede. Nějak se to děsně... Tak tohle to můžeme přeskočit, tak jedem dál.
Tak, tady je o tom mém předmětu a jak jsem říkal, je to problémově orientované a chceme, aby ti studenti něco udělali a v podstatě s nima vyvíjíme cloudové operace, aplikace. Takže je to, víte, ten cloud, je to dneska takové slovo a vlastně přesně je cloud, abych se dobřil, když je to v názvu prezentace, je trošičku sporné, je to takové módní slovo, ale zahrnuje to v sobě veškerou infrastrukturu a technologie pro aplikace, které běží na internetu. Takže aplikace takového složitějšího typu, které tedy dovolují na tom webu něco zapisovat, ukládat a číst, updateovat a tak dále. Říká se tomu CRUD aplikace, tak dneska psány nebo autorovány, takže část běží na serveru a druhá část běží na klientovi. A to jsou ty aplikace, kterými se zabýváme. Můžeme dál? Tak, tohle bych přeskočil, to se pak můžete podívat, to, co po nich chci. Ještě dál. Výbor, jo, tady mám QR kód, kdybyste někdo měl telefon, ale nejde internet, tak je to jedno, tak jedem dál. Tak, tady je něco o Google Sites, jak byla, jestli teď můžeme do toho internetu, tak celá ta stránka, která co v tom předmětu děláme, a první tab vlevo je deliverables, tak jestli můžeme na deliverables třeba. Tady můžeme to trošku zmenšit, aby to bylo vidět. Tady mám vlastně časovou osu toho, co v tom předmětu děláme a mám tam, co ty studenti kdy a jak mají dodat a v ostatních těch tabech, který teď nemusíme, nevím, jak se tomu říká česky, ty uši, tak tam máme napsáno, co ti studenti mají dělat, aby tu danou věc dali. Tohle všechno je děláno v něčem, čemu se říká Google Sites, kdo to používáte? Google Sites. Tak ne zas tak moc. Google Sites to je Visivik, to je, jak se to napíše, nebo jak to vidíte, tak to pak bude. Je to prostě velmi jednoduchý systém. Neumožňuje vám to se rozmáchnout a dělat tam prostě úžasná umělecká díla. Musíte jaksi tak trošku jako to dělat tak, jak nicméně je to strašně efektivní, co se týče rychlosti. Takže webů mám, které dělám několikero, což tam z toho mého bloku, když tak může točit a všecko to dělám v tomhle, takže ne, že by to bylo nějak úžasně krásné, ale jde to v tom efektivně a rychle. Ty tooly, které vycházejí z těch Google Apps, kde a tak dále, tak je to s tím všechno integrováno a můžete tady do toho dávat YouTube a tak dále. A všechno je to na cloudu, všechno je to zadarmo, takže i když můj počítač spadne nebo počítače, které máme ve škole a taky se to stane, že přestanou jít routery nebo přestane jít elektrika, nebo, tak ten cloud má tu výhodu, že to tam máte pořád. Další výhoda je v tom, že kdybych měl to štěstí a najednou na mě klikla celá republika a vygenerovalo by to 6 milionů jednu hodinu, tak to ten cloud stejně nesrazí, protože ta infrastruktura toho Google má tak velkou elasticitu, že vydrží všechno. Všechno teda samozřejmě ne, jako ta Česká republika s tou 60% penetrací prostě ten Google v žádném případě nemůže ohrozit. Můžeme se vrátit zpátky do toho Prezi a posunout to o kousek dál. Ups, já nevím, co tam máte, abych si neskákal pak do řeči. Tak jedeme ještě dál, tohle už tady bylo. Tak, ještě bych jel dál. Jo, Google Forms, to je zajímavý. Kdo používáte Google Forms? No, že je to skvělý. To je taková jednoduchá aplikace, když s těmi, já nevím, jestli jste tady všichni učitelé, ale asi někteří z vás, já to pro mé studenty používám, protože jak vidím, to, co my v té škole děláme, tak každou hodinu já vlastně zaznamenávám na tom blogu a píšu tam svým kolegům, kteří jsou po celém světě, co jsme udělali a jak ty studenti na to reagují a veškeré ty projekty jsou vlastně vedeny veřejně. To znamená, že všechny kroky, které ti studenti dělají, jsou na volně
přístupných internetových stránkách, takže první krok, který já jsem musel v tom kurzu udělat, je, že jsem všechny požádal o souhlas s tím, že teda to, co budou dělat, budou zveřejňovat na internetu. A to jsem udělal jednoduše, nevím, jestli je to právě přípustné, ale udělal jsem to jednoduše tak, že jsem v tom Google vytvořil dotazník, který si můžete poslat, který můžete adresátům poslat e-mailem, anebo ho zobrazit jako HTML stránku někde na internetu, a oni tím, že mi tam napsali svoji internetovou adresou, tak souhlasili s nějakým tím, to, co jsem tam měl napsáno. Pak se pomocí form zhlásí na projekty, které si sami vymýšlejí, a celou řadu dalších věcí můžeme popojet. Jo, a výsledky toho se vám, to jsem zapomněl, to se vám všechno skopíruje do Excelu, respektive do spreadsheetu, ne do Excelu, ale do něčeho, co vypadá podobně jako Excel, ale je to v těch Google aplikacích, a nad tím pak můžete dělat statistiky, takže můžeme dál, takže to pak jako všechno velice rychle jde. Na prezentace my používáme tohle, to je dělané, tady napodobil předřečníka, to jsem skopíroval, to je tak, kdybyste někdo chtěl dělat, tak to je dárek z Maďarska, nejen uherák, ale i takovéto skvělé prezentační prostředky. Tak můžeme dál, tam je to tento, jo, tak tohle to přeskočíme, to je strašně dlouhý, všechny ty adresy jsou špatný, ale díky tomu, že prostě musím nějakým způsobem respektovat tu školu, tak ty adresy prostě nejsou tak, jak by měly být, aby bylo lze si to snadno zapamatovat. Tady mám jenom takovou krátkou zmínku o tom, že projekty, které studenty řeším, tak vlastně vycházejí z jejich iniciativy. Chci tedy po nich, aby oni si vymysleli tu aplikaci, aby oni řekli, co to je, co budou, na čem budou pracovat. Ten typ aplikací, na který se soustředujeme, jsou aplikace, které jsou pro studenty, takže zákazníky pro aplikaci jsou studenti, a to má výhodu v tom, že ti, kteří ty aplikace navrhují, mohou pak ty své zákazníky, což je sami sebe i své kolegy, kontaktovat a ptát se, co by měli vyvíjet. A teď, když pojedeme teda do toho kolečka na detaily, tak tam je zase jedna z takových webových aplikací, která se jmenuje Google Insight, a to jsem těm mým studentům i těm učitelům v pondělí ukazoval, to je taková webovská stránka, můžete si na to někdy, kdo to znáte, Google Insight? No, vidím, že jsou tady specialisti. Když byste prostě se studenty řešili otázku, jestli třeba lidé mají, možná, že to je hloupé, ale jestli lidé mají radši psy nebo kočky, tak se lze snadno podívat do Google, který z těch výrazů se hledá častěji. A vy potom z těch statistik, které si tyto firmy vedou, najdete, jak se který z těch termínů v kterém čase a v které geografii hledal. Takže když tam dáte fotbal a hokej, tak snadno zjistíte, že Finsko, Švédsko, to jsou ty země, Rusko, to jsou ty země, kde je populární hokej, a fotbal je Anglie, Holandsko a tak dále. Takže je to taková pomůcka, která dokonce i predikuje, takže se tam dělá jakási predikce do budoucnosti. Je to pomůcka, která vám něco řekne o trhu. Můžete tam vidět třeba i něco, čemu se říká seasonality, to je takové to, že v parném létu se nekupují lyže, ale plavky, a v zimě naopak. To v těch statistikách je všechno vidět. Dokonce dneska, víte, to je takové populární, že Google předpovídá chřipkové epidemie a je asi o 14 dní rychlejší než ta WHO, že to je to World Health Organization a tak dále. Tak můžeme dál. Pak tady máme Rande Project, tak to je vlastně už ten moment, kdy ty hoši to jedou, a jestli můžeme zaměřit, já tam mám jeden ten screenshot ještě tohleto, jo, tak tady bych se zastavil. Vlastně všechno to, co dělám v tom projektu, tak má takového společného jmenovatele, a to je sdílení těch dokumentů.
Jedním z mých úkolů, který jsem si předsevzal, je především ty studenty pomocí cloudových technologií naučit komunikovat a spolupracovat. Komunikovat a spolupracovat, to jsou ta dvě slova, která se snažím jim stále zdůrazňovat, protože v tom si myslím, že máme největší rezervy ve škole. Většinou ty studenti, já tam přijdu a trvá mi to strašně dlouho, než je rozpohybuju, protože tam sedějí jak minerály a na nic se mě neptají. Jo? Je to jak v Národním muzeu a je to velmi těžké s nima pohnout, proto se prostě snažím jim dát všechny ty komunikační prostředky na tom internetu, aby když nechtějí mluvit, zásadně se člověk musí ptát na pozitivní dotazy. Nemůže říct, kdo nezná Amazon, že jo, protože se nikdo nepřihlásí. Ale když se zeptám, kdo zná, tak někdo zvedne ruku. Jo. To jde až do takových absurdit, že se jich musím ptát, kdo nemůže zvednout ruku, ať něco řekne. Stejně nikdo ani nehlesne. Takže že jako to sdílení a komunikace, to jsou dvě věci, které se snažím těmito prostředky je naučit a myslím si, že když pak půjdete na ty stránky a kouknete se, jak to běží, tak uvidíte, že přeci jenom se to jako částečně daří, že se mi daří částečně ty kluky a holky, co tam jsou, trošku jako rozpumpovat, tak a jedem a bude konec. Ještě tam něco je. Jo, tady to je jenom taková ukázka, já prostě se s každým studentem vedu nějaký dokumenty, tak to v tom Google tam jsou něco, čemu se říká collections, co je stejný jako direktory na normálním počítači, tak tam každý má soubor a já mu tam píšu, je to takový mikromanagement, ono v průmyslu se používá něco, čemu se říká agile software development a to je vlastně metodika, kterou lze aplikovat úplně na cokoliv, nejen na software, je to vlastně rozdělení, jako mám něco udělat a to, co mám udělat, můžu rozdělit na spoustu kroků, které mi trvají třeba 3 hodiny nebo 6 hodin. A ty kroky, když si tam píšu a k ním si píšu, že už jsem je udělal, tak jednak to těm studentům jako drží fokus, protože oni často ty kluci, zejména ty chytrý, ty najednou, to je jak když otevřete naučný slovník, tak je tam tolik zajímavých věcí, že ztratíte fokus. Tak já je musím těma krátkýma úkolama držet, aby šli tam, kam mají a nesjeli z cesty. A druhá věc je, že když si těm krátkým úkolům píšou, že je udělali, tak to má ten motivační faktor v tom, že ty kluci vědí, že něco udělali, že za nima je nějaká práce. Tak bude tam už asi konec, že jo? Už stejně přetahuji. Aha, conclusion, tedy, pardon, závěr. Takže na tom, v tom závěru je asi to, co jsem teď říkal. Hlavní věc je teda komunikace, držet teda směr, nesjet z cesty a k tomu používám ty věci, které sdílíme na tom Google a které všichni vidí a můžou se z nich poučit. Pak je to teda ten fakt, aby skutečně něco udělali, aby to nedopadlo tak, že po, já nevím, 3 měsících práce zjistíme, že nic nemáme. No a aby se něco naučili z nových technologií, protože to je vlastně to, kvůli čemu do té školy učí. No a pak to, co už jsem zmiňoval, to je ta operace a to je konec. A jestli máte dotazy, tak se ptejte, protože čas už vypršel. Tak. Doufám, že se slyšíme, já děkuji moc za váš příspěvek.